u nás moře. Před chvilkou tu plavala i krásná jachta tamhle na moři. Jo a tady spí máma s tátou. Tady já s bráchou, který je opravdu neinteligentní. Koukejte, co mi tady dělá. No zase no. A to tady spí bráška. Jeho tablet. Já točím tak tabletem, takže ho tady nebudu mít. Moje postel. No. Tak pojďte. Vedle nás jsou Laskovi, ty asi neznáte, ty ještě ani jenom dílo nebyli. Tady se můžete podívat. Ne. Já ne, neukážu. Hej Ondro, já tam nechci chodit, nechci vyrušovat, když chrápou. Co? OK. Jo, jdem k vodě, to je jedno. Tak musíme to rychle projít. Tady čuráme a kakáme. Ale teď natáčíš podlahu. No jo, teď z tebe. Tady je máma, tady brácha. Je natočit Lackovi. Tak jo, no. Já se nechci chodit do jejich baráků, třeba když spí. Oni už snídají. Aha. Jestli snídají, tak to je nechci vyrušovat. Tak, pojď se, Randro. Je tady kameraman. Natoč moře. No, tady v tomhle brouzdališti se koupáme. Ahoj. Jste v kameře. No, to byl Laskovi, no. Říká, že máš jít na návštěvu.